Slavnosti vinobraní jsou v září na jižní Moravě na mnoha místech. Pozadu proto nemohou zůstat ani Velké Pavlovice jako jedna z největších vinařských obcí regionu. Zájem o slavnost byl letos jako každý rok velký a na své si přišli místní i návštěvníci z blízkého či dalekého okolí. Pro každého si pořadatelé připravili něco. Skutečně reprezentativní byl například slavnostní průvod, který byl velkou přehlídkou místních krojů. Zatímco jinde se pro průvod prosazují v posledních letech historické kostýmy, Velké Pavlovice si drží tradici krojovou. A chasa to neodbývá jen pracovními verzemi krojů, ale obléká se ve velké míře do slavnostních, až by si méně znalý mohl pomyslet, že město pořádá hody. Máme tady samozřejmě Velkopavlovické hody. Já bych si možná ty hody dal trošku výš než to vinobraní, nebo možná řekněme na stejnom, ať se nehádáme, ale... Co já jsem v Pavlovicích 20 roků, tak se domnívám, že to bylo vždycky tradicí, že tady chodili i v těch slavnostních krojích. Samozřejmě je to náročnější pro tu chasu, je to náročnější pro rodiče, ale prostě pro ty lidi, co jsou tady, tak to je přehlídka, no, co mám říkat. Vinohrady, dobré vínko dáváte. Od této chvíle je hora zarazená. Velké pozornosti se dostávalo obřím hroznům, symbolům slavnosti. Byly hned dva. Lidé chodili nejen ochutnávat, ale také se před nimi fotili. Máme vlastně bílé hrozny, červené hrozny jako symbol vinobraní. Je to práce místní chasy, která vlastně pozbírá hrozny, sestrojí do takového velkého hroznu, aby to byl takový reprezentativní vzorek. Takže je to z klasických odrůd, tady vlastně z Velkých Pavlovic. Vinobraní ve Velkých Pavlovicích trvá dva dny. Nabízí různé kulturní žánry. Začínáme vždycky v pátek, to bývá moderní, nebo moderní, prostě takové třeba rokovější moderní, a ten folklor máme právě dneska v sobotu. Dnes už tady nám vystoupili děti, měli jsme tady místní sadováček z mateřské školky, folklorní soubor Hanýsek, to je 50 dětí, to jsem sám hleděl, kolik to je vlastně vůbec členů. Teď bude za chvilku nastupovat národopisný soubor Břeclavan, takže to máme z folkloru, pak nás to trošku převede dál jakoby do moderná slovenská skupina Hrdza a večer už máme jakovou klasickou zábavu Graf z Valtic. Popol jsem, že máte dvě stage, bývá to tady tak každoročně, nebo je to třeba nějak novinka, proč tak řešíte třeba, je to potřeba? Dvě stage, no, já říkám vždycky, že máme jednu stage. My máme jednu stage a na druhé stage, která je jakoby malinká, a to jsem ani jich nejmenoval, se omlouvám, to je cymbalová muzika Palička a Darebné ženy, ty jsou vlastně tam u vinařů. Protože když se nám tady připravují kapele, samozřejmě tak je potřeba to něčím trošku vykryt. Minulý rok jsme to zkusili poprvé a osvědčilo se to víceméně skoro, dá se říct, bez aparatury. Oni se vždycky poradí. Na malém pódiu si skutečně poradili. A určitě nešlo jen o vykrytí hluchých míst. Například Darebné ženy umí své publikum řádně rozveselit. Máme, na vedlejším pódiu máme dva vstupy. První vstup bude taková ta klasická, to, co zpíváme, takové ty naše písničky, Hanácké Slovácko, Kijovsko, z Kobylí. A potom ve čtvrt na 8 nebo půl 8 bychom měli vystupovat dalším vstupem. A tam už to bude takový, jak my říkáme, s hvězdičkou, protože tam bude takové překvapení, bude to trošičku takové peprnější, takové ty písničky, takové ty prostonárodní trošku. A ty takové písničky se kde berou? Divil byste se, je vydaný takovej zpěvník, teď nevím teda, kdo ho vydal, ale měli jsme ho na zkoušce, dívali jsme se
A řeknu vám, že některé písničky se dají a některé ani s tou hvězdičkou se nedají. Na vinobraní se ale samozřejmě nechodí jen za kulturní nabídkou, ale také za vínem, potažmo burčákem. Velkopavlovičtí si drží svou slavnost v domácím duchu, proto se prezentují jen místní vinaři. Tentokrát si o pestrou a kvalitní nabídku postarala šestice vinařství. U popíjení vzorků se pak diskutovalo například i o tom, jaká vína budou z letošní úrody. Letošní rok z začátku se trošku upozdil, protože bylo docela chladno, byly relativně slušné deště, ale momentálně nám počasí velmi dopřává. Za poslední 3 týdny se ta sezóna, řeknu, dostala tam, kam měla. Hrozně dobře rozrávají do vyšších už cukrů, nižších kyselinek, takže předpokládáme, že ročník bude velmi dobrý. Vinobraní ve Velkých Pavlovicích skutečně vyniká pestrostí. Je to i proto, že má pestré návštěvníky. Jak si všímali místní znalci či lidé od pokladen, zhruba 1/3 příchozích byli domácí, 2/3 pak lidé z okolí a často šlo i o skutečné turisty, kteří na jih Moravy dorazili z jiných koutů republiky.